Jo, já jsem gotový tyto další DPS World of Tanks s tankem T29, to je moje asi, ne, asi určitě pátá hra s T29. A v prvním replay jsme si dneska ukazovali boční pancíř tanku a vůbec ten pancíř na spodku a myslím, že je čas ukázat tentokrát pancíř na věži. A kde to jde lépe než na Malinovce, že ano? No, jde to i na jiných mapách, ale tady to jde velice dobře. Tak seká, nevím proč. Každopádně je to malinovka Encounter, která se mi zvlášť s pomalejšími tanky líbí víc než normální malinovka, protože nemusíte nikam daleko jezdit. Jo, než za malý tanky musíte vyjíždět tady odsaď a až sem, nebo případně na kopec a to je otravný. To zajímavé, jak se mi v tom replay krásně ta myš, takže tam se teda odjíždí pryč. Už ne, ale to je jedno. Takže moc tanků se mnou na kopec nejede. A když říkám moc, tak ani jeden. Ale já jsem té doce devítka a já si snad poradím nějak. Jak pan ze čtyři nechal se unést rychlostí a teď za to hezky zaplatí. No jo, dopředu ti to rychle jede, co? Dozadu už to taková sláva není. Jsem ho chtěl původně detraknout, tam se pak zase natočil. Trefil jsem ho do spodního pátu a zapálil jsem ho, což byl teda ještě lepší výsledek než detrak. S tím jsem byl spokojený. Tady Jumbíček se stok věží. To bude celkem problém ho prorazit, pokud mi nedá možnost ho střílet do spodku, jenom takhle do věže, to bude problém. Víte, že drepnice i třeba tady ty 105 mm, když vás trefí do toho gunmantletu, tak víte, že mi to dalo 105. Prostě stačí jen tak vzít a vystřelit do gunmantletu a poškození vám to dá. Já jsem si opravil před tím pás, protože jsem tam opravdu nechtěl stát, aby mě tam trefilo dát jumbíček, případně artilerie. To se mi moc nelíbilo, ty běží kávenička pod takovým hloupým úhlem a trefí to je zrovna do gunmantletu, takže to neprorazilo. A už začali podporovat artilerie a já opět tady můžu trošku sideskrpovat, ale sideskrpování to tady není. Ono bych řekl, že vůbec DPC mají velice efektivní, prostě jenom namířit do gunmantletu a vystřelit. Protože je velká šance, že poškodíte dělo a nějaký poškození to taky dá. A to dělo se tady poškodí asi celkem často. Víte, že i do boku věže to taky neprojde. Ta penetrace není až tak super, že to bych musel asi Goldy, ale do spodku ještě, který je jakoby... No, on je asi natočený, možná ještě hůř, ale každopádně to projde v pohodě. A i když on mě taky dal. On mě taky dal a já jemu taky. Teď navíc přestal i mířit na mě, protože mi konečně i přijel na ten kopec podpora v podobě VKčka a Churchilla. Churchill to jenom neudělá prakticky nic a VKčko, nebo spíš DBčko, tady se užil spíš jen takový štít pro mě, který odlákal palbu. Tady jsem detraknul teda celý tu artilerii. Bohužel to nedalo poškození a teď pod větším úhlem to poškození dalo. Což je velice zajímavé. A ty je po mně pálí stejně tak po ty druhý terace více. A mě propálí z nadprůměrný poškození. A já nabíjím rychleji, tak si můžu dovolit asi detraknout. On ještě než nabije, mám spoustu času, můžu si dovolit střelit znova klidně. Už bych chtěl odjet, já ho zase detraknu, zase zajedu. Teď tam digám, u to jak panzer to. Teď bych ho zase trefil, jenže ona už ho artilerie dorazila, což bylo dobré. A opět mě trefilo a jejich artilerie, ale s tím nic bohužel nenadělám. Moc skrytí není, ale já si musím pokračovat v té střelbě tady na ty tanky. Nebo aspoň spotovat. Jinak by tady ta hra zase se změnila v Campfest. To by nebylo dobré. Teď mě trefila navíc tak jako vedle mě do boku mi to s pašem dalo 200, což už jsem se začínal trošku bát. KV-13 má velice solidní pancíř, zvlášť na střední tank. Tam je S35C a ale přesnost tady toho díla s 100% posádkou není na tady ty vzdálenosti 500 metrů až tak super. Na 400 metrů ve sučka je to tady rozhodně lepší. A on byl vyřazen, což je dobré, protože to byl asi jejich nejlepší hráč. To bylo dobře, že jsme ho vyřadili, i teď zase jsem se netrefil. To je už docela dlouhá vzdálenost. KV-13, bok věže, to by mohlo projít, ale zase se to netrefí. Ono s tou 85% posádku to opravdu není až tak super. Teď tam byl z boku, nevím, jestli jsem ho trefil.
Vypadalo to, že to letělo tak nějak divně. Celkem jsem se tady vyhýbal, dobře se mi podařilo i se vyhnout artillerii. A konečně jsem trefil tu S-35CA. Si říkám, že by možná mohl být i snad i válečník, nebo jako velice v to doufám. KL-13, 200 života, utíká zadkem, kolo velké jak prase, stejně vystřelí a netrefím se vůbec. Bohužel zase. A teď sledujte, jo. Předtím se tam nebyl schopný trefit S-35C a to na těch 500 metrů. Ani tu K13. Teď tady je Churchill, jedna na 666 metrů. Jedna rána, trefa. Nabijím. Zaměřu. Druhá rána. Trefa. No to jsem řekl trošku napřed, ale taky trefa, jo. Tady předtím nemůžu trefit tank na 500 metrů a pak dvakrát zase ho trefím na 600. 660, tak to je trošku... To, a víte, že na věži spousta dingnutí. Ta na Hčkem už zmizela, protože myslím, že tady ve Lotku je to taky tak, že je asi jenom omezený počet teda na tank. Jako když třeba byl ve střívečkách, vždycky když se střílili do zdi, tak nepřibývali do nekonečna ty díry ve zdi, ale potom po určitý době začaly mizet ty nejstarší. Takže takhle nějaké to u těch tanků, protože víte, že ty nějaký rány, třeba ty TLC-9, tady nikde nevidím. O to jumbíčko už taky zmizela, už se asi zahojila, bohužel na mým zdraví se nezahojila. Na K13 nemám střelu, ta je tam dobře skrytá, teď si říkám, že zamířím tady na tu M41, která tu nikde musí být. To DBčko jí spotne. Si říkám, ty čekám, aha. Počkat, to je K13. Tak kde je, ty jo? A hele, oni spotli a je zrovna za kamenem. Zrovna za kamenem. To je na schvál, prostě čekám, předměřuju si a ona je zrovna za kamenem. Až se tady s tím z toho pořád nějak přemístit, tak už je mrtva. No nic, ale ukážeme si výsledky. Které na pátou hru nebyly vůbec špatné, řekl bych. Už první hře jsem dostal přes 1000 zkušeností, asi 1044, a byla to hra na Ruinbergu, ale ne ta, co jsem ukazoval, jiná, ale... Taky to byla na tom Ruinbergu, teda C9 je starší než tank, je fakt hrozný. A když to říkám, tak myslím, že je hrozně silný, když už jako s 80% posádkou a bez top motorů, top věže a to, člověk tady to dokáže, tak je to docela, si člověk říká, jaký to bude v topu, to ohromně silný tank. Dostal jsem skoro 4000 poškození, 700 jsem ještě nasvítil, dostal jsem ocelovku, válečníka, tankistu, hrdinu, hromadu nepřátel nasvícených nebo poškozených. Tady můžeme vidět, že jsem byl nejlepší, 1529 zkušeností bez prémia a 6 skillů. DBčko byl pode mnou, to bylo to, jak tam chytal tu rány a to docela dost nasvítilo také, což taky asi nebylo špatné. Jejich ta C9 se snažila, ale narazila na mě. Jo. Ale řečeno šanci neměla, hlavně se ocitla v křížové palbě tam. V křížové palbě mě, DBčka, artillerie, takže to měla těžké. A dostal jsem ještě 7000 kreditů bonus za ocelou zeď, co byla akce. 6x jsem teda netrefil, takže ostřelovač nebyl. Ale 14 zásahů jsem dostal, 3555 potenciální damage. Tak je to docela časté, hodně často dostávám spoustu ran. Tom spoustu ran, než jdu, fakt, opravdu. Většinou teda, když nedostávám spoustu ran, tak je to tím, že mě nestřelí vůbec obecně, nebo pak mě přijedou a dají mě třeba na 3 rány nějaký s obřím poškozením. Ale to je zase trošku jiná věc, každopádně, že už takhle se to dá. Zase opět ve stoku hodně silný tank, teda C9. To bylo asi používat, asi vyzkouším, ale rozhodně až vyzkoumám top věž. Proč? Protože s tou top věží máte rychlejší palbu na tom top dělu než s tou stok věží, takže vlastně s tou stok věží pálíte ještě vodu zpomaleji, ale už tak pálí to dělo pomalu. To 90mm dělo, který požívám teď, ta stok nebo top věž nějak neovlivňuje, takže na to až tolik nechvátám. Co se týče výzkumu, doporučil bych u tohoto tanku rozhodně nejdřív pásit, to je potřeba. Bez těch pásů namontujete akorát to 10mm dílo a
Tor, rádio, ale nic víc už. Pak už jenom daleko, ale tušení vybavení, takže pásy bych rozhodně doporučil jako první. Potom asi lepší motor. A pak možná i nejlepší motor. Buď nejlepší motor, nebo věž. Ale spíš asi já půjdu nejdřív pro nejlepší motor a až pak pro věž. Věž hlavně z důvodu, že mi dá o 100 životů navíc, což se vždycky hodí a hlavně už nebudu slepej. S tady to věží, jsem měl jenom 330 dohled. S tou to běží, je to 380 metrů, je to podobné, myslím, že jako i u Jumbička, tam to byly tady ty hodnoty dohledové asi taky hodně stejný. A potom někdy v budoucnu, až budu mít všechno tady to, tak bych vyzkoumal to top dělo, asi bych to někdy vyzkoušel. A jak už jsem říkal, pro nějaké ne až tak dobré hráče bych rozhodně doporučil asi to top dělo. Ale pro dobré hráče bych asi doporučil spíš to 90 mm dělo, které je velice efektivní, co se týče poškození zemitu a to. A v těch případech, kdy už třeba nemáte možnost ho prorazit ani nějak dát se do boku nebo něco takového, tak je tu pořád ta zlatá munice. Když ji použijete takhle jako chytře, řekněme, tak můžete pořád v pohodě vydělat. A 243 penetrace je dostatečné. S tím byste měli prorazit většinu tanků. Co se týče bez godu, tak na 7. týru prorazíte s tímto dělem všechno, když dobře míříte. Na 8. týru už je to takové horší, tam už chce mířit hodně dobře, případně se dostává nějak do boku nebo to. Ale občas ty gody se použijou a to vám pomůže, že jo. Vaše věž vám umožní to vystát. Hlavně na co dát pozor je artilerie. Ta vás může pěkně dobře vykouřit z nějakých pozic. A to opravdu nechcete, řekněme, kdyby ve hrách, kde je víc artilerií, to asi není až takové super, kde přijete a nebo bum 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 a už jste skoro mrtví, to není až tak super. Každopádně opravdu nevím, jako v čem má být Black Prince až tak lepší než TRC-9, kromě toho, že má 200 životů víc. Takže mi přijde TRC-9 prakticky ve všem lepší. Má skvělý boční pancíř, TRC-9 skvělé skupení dělá, skvělou věž. Má nový výběr ze dvou velice slušných děl, co má Black Prince. No, má pancíř, ale ten, když už jste proti týmu 8 a 9, už nemá. Co má jako náhradu? Nic. A to ještě TLC je o 50% rychlejší než ten Black Prince. No, bude to zajímavé, až bude jezdit Black Prince. Každopádně, pokud se vám to video líbilo, dejte like a můžete zaužívat o tom, že byste mohli dát lajky na Facebooku, link na něj najdete v popisku videa. A pokud se vám to tohle video už jsem říkal, takže já jsem byl gotový a čau.